Po příjezdu na pražské hlavní nádraží nám začala první část dovolené. Začali jsme na Václaváku a pak jsme se metrem přesunuli na náměstí Republiky, kde jsme si prohlédli obecní dům. Dále jsme navštívili technické muzeum. Přes Střelecký ostrov jsme vyrazili na Smíchov. Prohlédli jsme si smíchovské ulice a jiné pamětihodnosti a zašli se podívat na Bertrámku. Přes Petřín a Strahovský klášter jsme se dostali k Loretě, kterou jsme si také prohlídli. Malostranské střechy jsou taky půvabné. Pohled na Malou Stranu a Staré město a pak jsme již vyrazili na prohlídku Pražského hradu. Svatovická katedrála. Dále jsme navštívili Zlatou uličku. Za těmito vraty je sídlo prezidenta a tato část zahrady je proto nepřístupná. Ale i od letohrádku Belvedere je pěkný pohled na hrad. V ulicích pod hradem bydlí převážně umělci, malíři a sochaři. Pohled z Nuselského mostu na Prahu. A tady už jsme na vyletě na Roztoky pod vedením námořního kapitána kormidelníka Mirka. Navštívili jsme taky údolí Šárky, ale nejvíce nám líbilo v zoologické zahradě.
Na závěr první části naší dovolené jsme si prohlédli základní školu v Karlíně, která je kulturní památkou. Další část naší dovolené jsme se museli přesunout vlakem do Roztok u Křivoklátu. Bydleli jsme v hotelu hned pod železničním mostem. Toto je historická událost. Mirkové první tempa v Berounce. Tady se naučil plavat. Mimo plavání jsme se věnovali i turistice. Prošli jsme si okolí Berouna, navštívili rozličná místa českého krasu. Mezi nejvýznačnější patří hrad Křivoklát, hrad Karlštejn a koněpruské jeskyně.